že vlastně všichni jste byli úspěšní. Hurá! Jo, všichni jste byli úspěšní na tu úroveň, kterou jste si stanovili. Což je, dalo by se říct, super. Tak, nejlépe vlastně test dopadlo Eduardovi. Tak, dobře. Já vám gratuluju. Tak, dále druhý nejlepší výsledek měla Veronika. Tak, Veroniko, gratuluju. Tak, dále potom není, aha. Tak, fajn. Jo. Tak, dále potom bychom přidali Ljubě diplom. Gratuluju. Pak tady máme to, kde pro Vlada. Tak, Vlado, ten je pro vás. Yes! Tak, taky gratuluju. Další. Máme diplom pro Timura. Timure, gratuluju. A nakonec samozřejmě, ano. A pozdravím. Marlena. Gratuluju, Marlena. Prosím. Fajn. Tak. Diplomy máte. Výsledky jsou takové, jaké jsou, takže tady máme B1, A2. Myslím, že se vám to docela povedlo. Tak. Testy budou k nahlédnutí zítra. Nebo možná zítra. Tak, já vám přeju všechno nejlepší do dalšího studia. A doufám, že se zase někdy uvidíme. Tak, mějte se hezky a příště někdy naschledanou. That laid them on the shelf.